Ago, if you were here, Ale před 2 roky, pokud jste tady byli, we discussed the situation of losing your quota or taking away the quota. My jsme se bavili o situaci, která nastala poté, co jste přišli o kvóty. And one of the things that we talked about was the high variability that you're going to see in milk prices. A jednou věcí, o které jsme mluvili, bylo, že bude veliká variabilita, kterou uvidíte v cenách mléka. And so now we're there. A takže nyní ta situace je tady. You're suffering with low milk prices. Takže trpíte nízkými cenami mléka. So this is going to be an ongoing challenge. Bude to v podstatě takový stálý problém, se kterým se budete setkávat. So what we're going to need to do is to take a lot of the principles that we've talked about over the past 16 years. Takže co musíme udělat? Musíme si zopakovat ty základní principy, o kterých jsme už 16 let mluvili. How to improve efficiency. Jak zlepšit efektivitu. How to keep our cows healthy. Jak naše krávy udržet zdravé. And many other factors that we've talked about, nutrition. A spousta dalších faktorů, o kterých jsme už mluvili, výživa, cow comfort, pohoda zvířat. And put that in more of an economic perspective. A dát je do určité perspektivy z ekonomického pohledu. So what I want to try and cover this morning, co bych chtěl dneska ráno probrat, is talk a little bit about bottlenecks again, but this time looking at it from a profitability standpoint. Rád bych se zaměřil na ta úzká hrdla, tentokrát bych se na ně rád zaměřil z ekonomického pohledu. And then introduce you to a concept of what we call break-even prices. A dále bych potom chtěl vám představit koncept, který říkáme jako hraniční cena mléka. So this is trying to determine how much does it really cost you to make milk. Takže bych vám chtěl ukázat, jak dojít k tomu, kolik vás opravdu stojí výroba mléka. And of course the biggest issue here is feed costs. Samozřejmě ta největší položka v tom je cena krmiva. And that'll be most of our discussion this afternoon, improving the silage and silage qualities. A bude to velká diskuze potom odpoledne o zlepšení siláží a kvality siláží. Then I want to take a time to look at some of the non-nutritional factors that can influence your profitability. Potom bychom se podívali na nějaké nevýživářské faktory, které ovlivňují vaši ziskovost. And come back and revisit some of the important considerations here, including heifer growth and transition cow health. A vrátili jsme se, abychom se opakovali nějaké ty základní věci, které vám ovlivňují ziskovost, jako je odchov jalovic a péče o krávy v přechodném období. So we've introduced this topic of thinking about your farm as an industry. Už jsme přinesli to téma dříve, kdy v podstatě si říkáme, že vaše farma je průmysl. And we focused on the inputs. Zaměřili jsme se na vstupy. And how to manage those inputs to make milk. A jak zvládnout ty vstupy, abychom vyrobili mléko.